Vážení a milí diváci, jsou zde první jarní dny a s nimi přichází také nová mozaika. Dnešním hlavním tématem bude sociální asistence. Ale ještě než se k ní dostaneme, tak se podíváme, co se událo ve Slezské diakonii za poslední období. V Dřevěnce na Fojctví v Mostech u Jablunkova jsme zahájili výstavu Překonávání bariér ve Slezské diakonii. Návštěvníci mohli zhlédnout obrazy projektu I takový jsme střediska Benjamin Krnov, výrobky uživatelů a žáků školy Slezské diakonie a prostřednictvím vystavených básní uživatelů se seznámit s činností střediska Jordán. Vernisáž byla spojena s přednáškou psycholožky Hany Vyselkové na téma Pět jazyků lásky. 1. března proběhlo slavnostní zahájení výstavy uživatelů sociálně terapeutické dílny Efata Frýdek Místek s příznačným názvem Chci, můžu, udělám. Autoři vystavovaných výrobků jsou lidé se zdravotním postižením ve věku od 18 do 64 let. V oblasti Frýdek Místek a Třinec vznikl nápad vytvořit jednoduchou knížku s recepty, v nichž tvoří největší podíl potraviny z projektu Potravinové a materiální pomoci nejchudším osobám. Nejde pouze o to sepsat recepty, ale také jídlo s klientkami uvařit. Sami si tak mohou vyzkoušet, co vše se dá z potravin uvařit. První workshop proběhl 8. března v azylovém domě Třineckého střediska Sára. Společná příprava jídel se tak spojila s oslavou Mezinárodního dne žen. Velikonoce jsou za dveřmi. Na svátky se ve Slezské diakonii připravují nejen jednotlivá střediska, ale zejména sociálně terapeutické dílny, které vyrábějí nádherné výrobky. A nyní již k hlavnímu tématu. Jak jsem avizoval dříve, bude se jednat o služby sociální asistence. S kamerou jsme se vydali do středisek Slezské diakonie, které se této službě věnují. Rodina pro mě znamená hodně. Je to společenství, kde se můžeme cítit dobře, kde máme pocit bezpečí, kde můžeme být oporou jeden pro druhého a kde můžeme být sami sebou. A je moc hezké, když můžeme prožívat takto hezké chvíle, ale bohužel někdy v těch rodinách se stávají různé problémy, procházejí rodiny různými krizemi a někdy si ty rodiny s těmi krizemi neví rady. Proto je moc hezké, když do těch rodin potom můžou docházet lidé, kteří těm lidem pomůžou, poradí, povzbudí. Sociální asistence je sociálně aktivizační služba pro rodiny s dětmi. Řadí se mezi služby sociální prevence a je určená pro rodiny s nezletilými dětmi, které se nachází v obtížné životní situaci. Služba sociální asistence je podle mého názoru specifická v tom, že pracuje s rodinami s dětmi, které jsou takzvaně pod dohledem orgánů sociálně právní ochrany dětí. To znamená, že se pracuje s těmi rodinami, kde je ohroženo dítě. A ta služba se snaží motivovat rodiče k tomu, aby fungovali tak, jak si představujeme, že běžná rodina funguje. Mé jméno je Veronika, jsem samoživitelka v domácnosti se třemi dětmi. K službám Slezské diakonie jsem se dostala díky nemoc dobrým vztahům v rodině, kdy přítel vlastně nás psychicky, fyzicky dá se říct, týral nebo deptal. Docházelo i k velmi finančním velkým problémům, které už byly nezvladatelné. Ta další specifičnost je v tom, že se dochází do přirozeného prostředí našich klientů. Naši uživatelé bydlí například v sociálně vyloučených lokalitách nebo na ubytovnách a to sebou přináší další specifické problémy, které ta rodina řeší. Těch potíží může být celá řada. Mezi nejčastější však patří zejména výchovné a vzdělávací problémy dětí, složitá nebo špatná finanční situace rodiny, řešení bytové problematiky nebo přítomnost patologických jevů v rodinách. Celá řada rodin, valná většina z nich bydlí na ubytovnách, kde řeší nevyhovující prostředí pro výchovu dětí. Hodně často se také řeší dluhová problematika, tím, že rodiny například mají dluhy na energiích, tak o to hůře dosahují na to běžné bydlení.
Druhá řada bych mimo tyto oblasti zmínil problematiku kriminality, které se dopouští rodiče, ale i mladiství. Několik našich rodin je oslabeno o některého z rodičů, který se nachází ve výkonu trestu odnětí svobody, a naše intervence v tom případě spočívají především ve zmírnění sociálních dopadů na tyto rodiny. Pomáháme rodinám se zajištěním příjmu, bydlení a výchovou dětí a také se snažíme síťovat služby, které rodinám dokáží v jejich těžké situaci pomoci. Celkem specifikum v Ostravě, aspoň podle našich statistik z loňského roku, tak jsme si všimli toho, že v docela dost velkém počtu se snažíme rodinám pomoci s lékařským ošetřením nebo s nalezením vhodného lékaře. Dalším problémem, kterým bych se rád zmínil, je slabá úroveň vzdělanosti mladistvých, kteří ve velké míře okamžitě po dokončení povinné školní docházky zanevřou na další studia a nastupují na úřady práce. Výhledky těchto mladistvých jsou pak nepříliš optimistické, protože mají jen velmi omezené možnosti najít v budoucnu zaměstnání a mít kvalitní život. Naše intervence spočívají v motivování těchto mladistvých a také jejich rodičů k pokračování ve studiu, ve vyhledávání učebních oborů, účastech na dnech otevřených dveří, trpělivě jim vysvětlíme důležitost vzdělání pro budoucí uplatnění se na trhu práce. Tak skloubit práci, děti a volný čas pro ně ještě ze školou je pro mě jako samoživitel velmi těžké, ale mám podporu známých, kteří mi pomáhají vlastně v době, kdy já jsem v práci, že tu chodí pomáhat s docházkou do školy, učit děti a hlavně hlídat, abych já vlastně měla ty finanční prostředky na to vyžití. S každou rodinou, se kterou my spolupracujeme, tak je uzavřena písemná smlouva. A součástí té smlouvy je jakýsi plán spolupráce, ve kterém si rodina vytyčí určitý cíl, na čem by chtěla pracovat. A je to opravdu tak individuální, že i ten den sociálního pracovníka, který do té rodiny dochází, nebývá úplně jako kdyby přes kopírák, jak se říká lidově. Dobrovolnictví v asistenční práci mi přináší dobrý pocit. Dělám to rád, dělám to také jako praxe pro mé vysněné povolání, to znamená psycholog. Je to praxe v komunikaci s dětmi, s lidmi, jak jim pomáhat. Někdy ten den sociálního pracovníka vypadá tak, že je celý den v terénu, pomáhá té rodině vyřizovat nějaké běžné záležitosti třeba na úřadech, vyjednává v jeho prospěch, nebo někdy zase naopak přímo pomáhá v domácnosti uživatele, poskytuje poradenství, nebo někdy přijde ten daný klient k nám do kanceláře a vyhledávají se nějaké vhodné třeba nabídky práce na internetu a tak dále. Takže nedá se říci, že ten den sociálního pracovníka by byl vyloženě nějaký jednolitý. Co vy říkáte na to, že za váma tady do domácnosti chodí sociální asistentka? No, mě to docela těší, protože mi v druhé třídě pomáhala mi s úkolema, vysvětlovala mi a pomáhala mi i doučovat se. Mně zase pomáhala s tím, co mi nešlo. A co ti třeba nešlo, jestli se můžu zeptat? Z matematiky a z češtiny. Jo. A maminka se zmiňovala o nějakých kroužcích, že chodíte. Jsem chodila na kreslení a zrovna jsem dostávala takové inspirace, že by jsem třeba mohla kreslit jako třeba tohle na té zemi. Tak jsem dostávala inspirace, zrovna tento týden jsme kreslili na sklo. A hrozně mě to tam baví a hrozně ráda tam aj chodím. A taky chodíš do nějakých kroužků? No, chodím na doučování matematiky, když mi něco z toho nejde, a jinak chodím do takového klubu, kde máme matematické hry. Jinak chodím na gymnastiku anebo do DMK s ní. Důležité je asi také podotknout, že službu mohou využívat také těhotné ženy, případně rodiče, kteří se připravují na návrat svých dětí zpět domů z ústavní péče. Díky sociální asistenci vlastně vím, že nejsem na ty problémy sama, že mám vlastně nějakou oporu někoho za těma zádama, který mě podpoří psychicky a manuálně. A pro mě asi největší výzvou jako vedoucí služby je vůbec jako otázka správné motivace nebo otázka motivace rodin, se kterými pracujeme.
Když se před lety, když jsem začínala v sociálních službách, tak jsem si myslela, že jako kdyby to nejtěžší pro tu rodinu je, když se třeba ocitne v azylovém domě. To už jsem brala jako takovou konečnou. Teď po těch letech si říkám, že úplně ta nejhorší situace, která tu rodinu s dětmi může potkat, je opravdu to, že skončí na ubytovně, kde mám pocit, že tu rodinu velmi demotivuje k tomu už jako se posunout dále. Takže asi pro mě největší výzva je podpora pracovníků v tom, aby dokázali motivovat klienty ke změně. Takže bych těm rodinám přála hodně takové síly, moudrosti, odvahy právě řešit ty problémy s lidma, kteří mají tu ruku podanou a chtějí prostě pomoci. V informačním centru v Českém Těšíně probíhá výstava celostátní kampaně s názvem Mlčení bolí. Cílem kampaně Asociace pracovníků intervenčních center České republiky je rozbourat mýty a prolomit tabu kolem domácího násilí, informovat laickou veřejnost o poslání intervenčních center a zároveň rozpoutat mezioborovou diskusi na téma zkvalitnění pomoci lidem ohroženým domácím násilím. Několik desítek vystavovatelů z řad zaměstnavatelů a široká nabídka volných pracovních míst v jedinečné atmosféře multifunkční auly Gong v Dolních Vítkovicích v Ostravě. Akci s názvem Burza práce 2017 pořádá krajská pobočka Úřadu práce. Prezentace pracovních příležitostí se uskuteční ve středu 26. dubna mezi 9. a 17. hodinou. Uchazeči o zaměstnání mohou využít i odborného sociálního poradenství občanské poradny Slezské diakonie. 4. dubna se bude ve Frýdku Místku konat velikonoční jarmark sociálně-terapeutických dílen EFATA. To je z dnešní mozaiky vše. Doufáme, že nám zachováte přízeň i nadále. Já se již budu těšit v dubnu, tentokrát u tématu Denní stacionář.